lidi, společně s Nikem vás vítáme u dalšího dílu z naší série Návraty ke kořenům. A hraju tedy GTA 4. Já jsem Aprilful a doufám, že se budete dobře bavit. Takže ze začátku bych chtěl říct, že mě pár lidí psalo, abych měl jít vyhledat auto, které se jmenuje Sabre GT, což je takové sportovní starší auto, nevím, jestli zrovna starší. A jak jsem se dočetl, tak je hodně těžko sehnatelné. Takže abych pravdu řekl, že bych chtěl zrovna půl hodiny strávit nad tím, že bych hledal jedno auto, a pak by v tom videu nebylo prakticky nic, jenom to, jak já vlastně hledám jedno auto. Ne, že bych s tím teda to chtěl trávit, jo, ale asi ne, no. Takže omlouvám se, ale třeba na to udělám někdy nějaký zvláštní díl, kdy to budu hledat. Je možný, že tady v průběhu natáčení něco pojede, kdo ví? Jako, já to nevím. Takže to by byla první věc. Pak jste na mě volali, nebo říkali mi, že strašně dlouho ze začátku kecám a nedostanu se pak vůbec k misi, tak zrovna jedu k misi, abyste tak byli spokojení. No, to je asi všechno, co bych tak chtěl ze začátku říct. Tak, teď jedu misi, nebo jedu si pro misi od Little Jacoba, což je takovej ten bláznivý Jamajčan, co furt hulí, dejme tomu. Rozbiju sklo a pokud pojedeme tímhle autem, tak si všimněte toho kouře, co jde z toho auta, jo. Takže doufám, že se vám se bude líbit. Doufám, že ji zvládnu. Concierty? Jungle? Koncert to není. Yo, what are you doing with best, what are you? It's Nico. Nico? Yeah, me played hard last night, you know. Me so come, yo, just hold on. What? What up, Nico? Hey. Love to see the man, you know. Want to my man Roman. Roman? Yeah. He's okay. Yeah. He's still waiting for his big break, eh? Big break. Sure. I promise I'll come to a fool. No, tak dobrý. Ne, my jedeme tě... No, to je jedno, já ho vlastně můžu rozbít i tady, to je jedno. Tak. Já to rozbiju. Všimněte si toho kouře. Ono je to v noci, je to líp vidět, no, ale ten kouř z toho prostě jde. You sure you don't want some? I'm sure. You might not keep the windows closed. Keep the ganja in the car. Hot box, see it? So what's the deal? I'm buying some Cali off a new sauce, you know? Don't know if it's all this herb, but I made a paranoid, I don't trust them. Goes near the start. Who arranged this deal? Some arbor shards in the crew. Bad man known them a long time, but I think them faced it. If this goes wrong, I don't know what kind of shit bad man gonna lay upon them door, you know? You think this is a setup? I don't know. I've been smoking hard, you know? Já radši ty komentáře nechávám, protože většinou se tam prostě něco jakoby zajímavého nebo užitečného. Taky se pokouším mluvit spisovně, ale je to na prd. Jo, zapomněl jsem vypnout rádio. Už jsme tady, abych pravdu řekl, já tuhle misi neznám. Totálně jsem jí zapomněl, takže tohle nebude úplně premiéra, ale... Aha, takže já si mám počkat v autě a čekat, než prostě on přijde. Ne, máme to. Sorry, Jacobe, nemáš se mi plíst do cesty. Tak. Je... Ne, to je jiná. To je jiná. Podobná mise bude až úplně ve třetím městě. Little Jacob. Čo, they had no stuff, you know, they tried to take my car in. I still got it though. Finish them if them try to come out the back. I got the front covered. Cože? Jo, aha, mohlo by mi to někdo přeložit. já tý jeho angličtině nerozumím. Normálně.
Tak, ale pochopil jsem, když tam jsou asi nějaký červený puntíky, tak prostě mám jít po nich. Ale nechce se mi zrovna běhat na ulici, že jo? Protože tady je polda, kde může bejt. Au! Oni jdou po mně. Hezký headshot. Pick up Jacob. Hele, kdo to po mně jde? Awise! Co to je? Do háje? Tommy. Kdo to je, ty vole? To je jedno, kdo to je. Vyloženě na něj kašlu. Protože myslím si, že měl SMGčko, nebo co to vůbec bylo. Uzi. To jste mě taky říkali. Uzi, SMGčko. A tak nějak. Tak. Jacobe, nastupuj. Myslím si, že nemusím zvonit. Troubejt, ale to je jedno. Ford bude hulit. I got them. On yeah, snad hulí, i když spí. Respect. Forward to Savannah Avenue and Meadows Park. Take Jacob to townhouse in Meadows Park. Yeah, bad nevím boy, sice, Nico. Co je Meadows Park, ale je to jedno. But must say I got to get the blood class to set I up. All right. Drive while I block up some more, you know, brother. Ross class, think you can call a bad man. Taky opilené. A dead fool. And boy has no match for iron eye. Kurňa, já vím, co tohle je. Už si vzpomínám na tu misi. Úplně ji vidím. Here we be. Are you with me, brother? Yes. I gonna put some road boy in the ground. Už vím. Tak. Hádám, že půjdeme dovnitř. Alright, bro, get behind me. Get behind me. X-ko, tak. Alright, you ready? I want to set this place on fire to blood clot. Při cutscenách takovýhle nemůžete měnit zbraně, což je trošku... Ale můžete ji schovat. A... Tady je brokovnice. Tady je. Tak, to jsem. Nezasáhneš. Rychle než nabíjí. Kde ještě někdo střílel? Jo, Jacob už je tam. Follow Jacob into the house. Au. Bude bolet. Dobrý. Já bych mohl granátek. To je blb. On se schová za to. A tady vlastně nám říkají, že když najdeme takovou tu lékárničku jako první pomoc, by to mělo být. Tak tím se vlastně můžeme ohýlovat, že jo. Já mám co? Do týdle ale už mám docela dost nábojů, takže já to nebudu to moc hrotit nějak. Tak. Nevím, co se stalo, ale je to nějaký divný. Já nahrávám na 60 snímcích. To je strašně divný. Vždycky jsem nahrával na takových... 20. V průměru 20. Tady asi už nic není, no. No, 30, hurá, konečně, dejme tomu. A to už beru, mně to přišlo strašně divný. Tak. Asi vezmeme Jacoba zpátky. Tak. Čo? Them too late to stop I and I. Bring us back to the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing. Januar. Thank you, my brother. Don't mention it. It was a pleasure. I look out for a bad man like how you look out for Roman. He's my cousin. Blood be the thickest band there is, you know? Light is not always an easy thing in a style. But man tell me, say, yo, Jacob, kill him. Jacob, show that. Etc, etc. Ain't always logical, but I and I follow. See? The other day, them called stab a man for giving a school face. Lidi, prosím vás, já mu nerozumím. Snažím sure se, co to jde. Ale tohle by snad ani rodilý Američan mu nerozuměl. For real. I know you're right, tak něco no se dá, jo, to neříkám zase, že to je tak těžký, ale něco fakt jako... Tak. Co ten motorkář tam nacvičuje? Jo, on tam má červenou. See you later. Tak, první mise v tomto díle Concealed Jungle pro Little Jacoba asi hotová. Tak, přidal se nám do phonebooku. Ne Facebooku, ale Facebooku. Další mise pro něj
Shadow. Tu dneska asi dělat nebudem, se mi zdá. Já jsem vás ze začátku chtěl pozvat na jeden film, který jsem v tuto neděli, což bylo včera, nějakýho 9. září to bylo, jsem viděl v kině. Chtěl bych vás na ně pozvat. Je to dobrý film, kdo má rád akční filmy, tak myslím si, že tohle je film přímo pro něj. Je to film, je to akční film, je to film o takové malé partičce, jakoby dalo by se říct akčních hrdinů všech prostě dob, která jezdí na různé mise a tak dále a tak dále. A jednou jedou na nějakou misi, tam mají sehnat plán jednoho dolu s plutoniem, jenomže je tam přepadne zloduch, jako samozřejmě zápletka, že jo? A ukradne jim plány toho dolu a oni ho musí vystopovat a zarazit vlastně tomu, aby vytvořil nějakou jadernou bombu. Teda aspoň tak jsem to z toho pochopil. Krásné červené Ferrari, úplně se mi zbíhají na něj sliny. Dívím se, že mě nezatkli Poldové, ale to je jedno. Ten film, to jsem zapomněl říct, jmenuje se to Expendables Postradatelní 2. Postradatelní v češtině, že jo? Je to dvojka, jedničku se neviděl, ale o tomto filmu se píše, že by to měl být akční a někdy thriller. Mně se to spíš dá jako akční a někdy komedie. Tak jako... Ale je to dobrý film. Dlouho jsem se jakoby nepobavil a neviděl jsem lepší akci. Takže to bylo asi všechno jako pozvánka do kina. Tak, teď bychom mohli začít doopravdy hrát. Já si jdu udělat misi pro Michaela Faustina, nebo tak nějak se ten blb jmenuje. Tak jo, ještě jsem vám chtěl říct, kdo rozuměl Little Jacobovi, ať dá. Jinak. Kdo mu nerozuměl, ať dá like a odběr. Final Destination. Okay, nema problema. Hi Dimitri. To hi. Hey Dimitri, I took care of that thing for you. Very good. I'm proud of you. Good. Tak. Já to skipuju, protože já vím, co se stane. Go to Guantanamo Avenue. Ježiš, to je název. Guantanamo je snad nějaký vězení, ne? Někde, nevím přesně teďka kde, ale slyšel jsem to už někde. Někdy. Takže jdeme do Guantanama, spíš na Guantanamo Avenue, tam se asi o někoho postaráme, co by samozřejmě chtěli dělat Rusové, že jo, než zabíjet. Neurážím nikoho, prosím vás, jo, ale většinou to vidíme ve filmech, že jo. Počkej. Tuhle dodávku jsem v GTAčku ještě nikdy neviděl. Děláte si srandu? No wow. Wow. Nevšiml jsem si, že by vyšel nějaký nový patch nebo něco. Kurňa, kam to jedu? Jo, kurňa daleko. Tak. Komu se líbí tohle Ferrari, ať dá like. Nádherný. Podle mě nádherný auto. I když já zrovna neholduju Ferrari, tak tohle je teda špica, jak by řekli na Moravě, asi jo. Kam to kurňa mám je? Uni. Dobrý, už jsem myslel, že se rozsekám. Tady je nejčastější dopravní kolize u mě teda, se tady nejčastěji stává. Tak, tady drift, ale jo, jde, ale krásnej, tady jde. Já radši zaplatím, jsem slušnej, tak pedoláčů mě nezabije. Gracias, have a good one. Nepochopil jsem. Pedoláčů mě nezabije, ale kdybych měl platit všechny opravy toho, těch aut všech, co jsem kdy rozbil, já bych se nedoplatil. Já bych skončil už, já nevím, u prvního auta už bych skončil na ulici. Ale Faustin nám volá, tak co? Co chceš, kámo? Mr. Faustin, you want to call this off? No, I never change my mind. I've heard he
is at the Guantanamo Avenue station. Go to the platform and get rid of that plan. Shut up, Dimitri! For the last time! Whoa, what the hell? Take down, Lenny, ale tohle je ještě hezčí, to oranžový takový. Jo, tady náš příští dům, ale nechci nic. Zjistil jsem, že máme někoho sundatí, ale jak hádám, tak to nebude jen tak jednoduchý. Počkej. On je asi tady nahoře, že jo? Takže já si připravím takhle auto. Pro jistotu, kdyby samozřejmě byla nějaká onička, protože jsme docela daleko, že jo? Já si vezmu tohle. A zatím si to schovám. Dělej. Jo, tady jsou dva. Aha, nazdar. Není to nic osobního. Fuck off. It's enough of a somebody to get you killed. No kurňa. Jo, jasný. No do háje, já jsem to věděl, že se něco takového stane. To je úplně výborný. To je for normálně. Takže mě zabili, jupí. No, tak nevím, co jako budu dělat, ale... A to udělám znova. Je, ale já jsem zapomněl, jasný. Já vím, proč se nemohl střílet, já jsem si nenavolil pistol, jakoby. Jo, ale mám naštěstí všechny zbraně. Takže je to v pořádku, by se dalo říct. A teď si jenom se na nějaký auto. Lidi, za to se omlouvám, ale takovej fail jsem nečekal, že bych mohl udělat. A na potvoru tady nepojede ani Lamborghini, no, tak aspoň, že tohle. Ne, já si vezmu tady Cadillac. Sorry, dámo. Tohle to byl neskutečný fail. A já jsem si to neuvědomil, že bych mohl být tak blbý. Prosím vás, nic nečekejte. Asi vím, co si myslíte. Ale zase tady je. Divný. Ferrari, no tak už jedu tímhle. Nic se nestane. Já jsem se za poslední dobu nějak naučil řídit, což je nenormální. No tak ale tady driftovat nebudu. Tady se to nedá. Ano, obzvlášť tohle. Já tomu furt nemůžu uvěřit. Jak jsem mohl takhle selhat? Korveta? Ne. Ferrari. Boldové. S tímhle se fakt driftuje. No nic. To je neskutečné. Jo, ještě někdo by psal. Myslím, vedli jsme docela dlouhý rozhovor. Tímto tě zdravím 94 denim, nebo tak nějak, nebo co si přesně tvoje jméno. Omlouvám se. No, I never change my mind. I've heard he's at the Guantanamo Avenue station. Go to the platform and get rid of that rat. Shut up, Dimitri! For the last time! Tak mi říkal, že kecám úplný nesmysly, že to není New York a takovýhle. Takže prosím, já jsem se podíval na pár oficiálních stránek, kteří i fan stránek, i kteří se zajímají jakoby o tuhle hru. Docela myslím si, že nekecají nesmysly. A tam říkali, že to je něco jako kopie Bronxu, něco Brooklynu, něco jakoby pravýho New Yorku, což já říkám jako Times Square, takovýhle. Tak prosím vás, New York má 5 velkých částí. Možná žije tam víc lidí než v Česku, tak nevím. Ale jenom tak jsem to chtěl vzít na pravou míru.
Tak, teď doufám, že mám. Nemám. Vezmu si tohle. Jo, on nám ten další utek. Aha, tak už vím proč jsem měl. Tak, já se nasednu samozřejmě do auta. Já jsem si vzal tohle auto, já jsem blb. No nejsem já blb. Kde je? Tady je. Jo. Já ho asi musím zabít. Hotovo. Pět kilo jsem dostal. Miluji tyhle mise. Hej, ale to bylo, jak já jsem tohle mohl sfejlit, já to nepochopím. Nico, do you know what you have done? I have followed Mr. Faustin's orders. Not much more. The boy you killed was the son of Kenny Petrovich. This is a very dangerous man. You will not take kindly to this. How was I to know? You weren't. This is Mikhail's craziness. I will speak to people and see what I can do. Tak pochopil jsem, volal nám Dmitry. Ty takovej ten, dalo by se říct, jakoby zástupce nebo sekretářka v uvozovkách Mikhaila Faustina, že jsme zabili nějakýho Kenny Petroviče, kterýho jsme zabíjet neměli, tak nevím, co je na tom pravdy. Tak nevím, no. A mně to je jedno, ten příběh samozřejmě dál pokračuje, že jo. Takže asi se to nějak povede, kam si mít, kde jako jsem want you to meet. Tak bliká nám ikonka R, což je Roman, to znamená, že máme jakoby další misi u Romana. Ale nezdá se mi to. Teď ho nedávno postřelili, tak nevím, jestli nám zrovna chce dávat další mise. Napsal nám, že máme přijet do jeho depa, do taxikářského depa, nebo co to vůbec je, co to on provozuje. A máme, že se tam prej s někým setkáme, ale... Ne, kurňa! Skoro meškrábnutí. Že asi bychom ho chtěli vidět, no tak já nevím, kdo by to teda mohl bejt. Nepřipadá mi to zrovna, sorry kámo. Kámoško? Dejno. Nepřipadá mi to důležitý. A pochybuji, že bychom se jenom s někým měli setkat. Asi to každopádně jedu uložit. Doufám, že tam dojedu živej. Já nevím, co by to fakt mohlo být za misi. No tak ale uděláme jí, že jo. Co říkáte, kolik máme času? No, to nevím. Ale jo, asi bychom jí mohli sníhnout. A ne, kašlu na ní. Tak, mám, co mám za auto? Banshee. Nevypadá zrovna špatně. Obzvlášť ne ze zádu. Jenomže futem nahradit Banshee ani náhodou. Takže, sorry. Banshee můžete znát už z Vice City, myslím. GTA 3 jsem nehrál, tak nevím, jestli tam je taky. Ale asi jo. Ono to má každý díl jiný. Jako je to jiný auto, takže ono se ani není moc čemu divit. Ti. Řekl jsem to dobře? Asi jo. Takže já si to uložím. Tak, volá nám Roman, já jsem si to uložil. Hey man, it's me. We are gentlemen. We should go to a gentleman's club together. Roman nás pozval do takového klubu, kde holky většinou nemývají moc oblečení na sobě. Tak to jsem odmítl, protože nevím, nechci pohoršovat mládež, ale někdy to možná udělám. A teď se chci hlavně věnovat té misi, protože asi to bude něco důležitýho a chtěl bych už se dostat dále v příběhu. Ne! Auweiss, si musí říkat to auto. Ne, ale na GTA 4 se mi líbí, jakoby demolování aut. Myslím, chtěl jsem říct úprava auta, ale to není zrovna to pravý slovo. Co to je? Kuje stereotyp. Brucey, have you met my cousin Nico? This is Brucey. We met online.
Oh, loveme.net? No. In a dark corner, doing dark deeds. We're both players, my friend. Players. VIP. For real. Classy. But also... Tuhle scénku nechám, tohle se mi docela líbí. I work at it, so they should too, right? Yeah. What is he talking about? Bruce is a dreamer. He understands my vision. Oh, so he's an idiot. Screw you. Listen, man, you should try going online. I know how to go on the line. I just haven't done it here. Of course. Technophobe. Luddite. We gotta get you online. It's a world of opportunities. Such as? All kinds of things. Yesterday, I was online, and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. The blazen. Can you go out and get it sorted? Okay. Go to Twat and register on one of the PCs there. A pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email your cousin, and the family keeps sending me news for you. Brucey, yeah, stop exercising. Okay, let's put some bitches to the sword. VIP style, come on. He's a cool guy. No. Ровно до мого. Добьем преко интернета. Myslíš, že jsem lud? Když je to šelý, znamená, že mluví jiným jazykem. Jenom pro informaci jsem zvyklý, že tady je auto, taky že tady je. Doufám, že v něm nikdo není dobrý. A už tady má být připravený, zaparkovaný a všechno. Kurňa pro pan Butanová live. Nebudu vám předvádět, co se stane, když do ní narazíte. Uděláte si pár salt, obrazovka vám zešediví a probudíte se před nemocnicí. Myslím, že vám to stačí jako vysvětlení. Tak pochopil jsem, že asi půjdeme do internetové kavárny. Twat? Nebo tak nějak? Go and speak to the assistant in the cafe. Okay? Hey there, my name's Nick. I'll blow your eyes out. Do háje, to jsem neměl si dělat, no to je jedno. Go and use one of the computer terminals. Computer. Jsem dlouho neslyšel. Web. Tak, co teď? You're now online. Aha, email. This is your email, your inbox list. Jo, jasný. Congratulations, no dobrý, ok. Tak pochopil, leave the internet cafe. A za to jsem zaplatil doláč? Lidi, vy teda nešetříte. Hele, nemáš tam náhodou pracovat? Ne ty, tamta. Ona si řekl klidně ven povídat. Jo, možná mě někdo volá, tak dělej. I have set up the email account. I am now online in Liberty City, Roman. Nice one, cousin. Did you meet the girl who works there? Nice pair of titties on her, no? Later on. Tak všechno? To jsme si měli jenom aktivovat účet? No. Taky dobrý. A tohle by stalo docela za print screen. Cooler with that thing. Doprhá je! Pojď sem. Sabre GT. Já jsem říkal, že ho najdu. Ne, neujeď mi. Prosím. Romane, kašlu teďka na tebe. No, možná jsi mi volal, to je mi jedno. Mám Sabre GT, jo! Jupi! Tak, doufám, že ti, co mi psali, abych ho našel v průběhu videa, tak jsou spokojení. Takže já ho mám. Jupi. Uf, no, musím říct, že to nebylo až tak jednoduché. Já jsem vlastně čekal kolik? 30 minut? To je dobrý. Jako... Ale tohle si rozhodně jdu uložit, tohle auto. No najednou, tady je i... Hezčí. No já se vsadím, že potkám ještě asi miliardu. On to je zákon, když nastoupíte do nějakého auta, tak jich je pak tam strašně moc. Pro ty z vás, kdo mají Hamra, tak ty asi nepotěším, ale...
Já si odstraním Hammer. Hammer je snažší najít. Ale je kurňa snažší ho odtáhnout. Nico, my friend Brucey has a business proposition for us. He going to pay me to pump him full of steroids and tell him how great his abs are? No, he can take care of that all by himself. Brucey is a major motorhead. He's going to send you emails about all the cars he wants and you're going to get them for him. What are you going to do? Come on! I made the introduction! I'm the manager, man! Go check your emails, Nico. Let's hang out soon, okay? No, taky borec? Pochopil jsem, že máme jít good... Jo, jasný. Máme jít do internetové čekárny, ne čekárny, kavárny a zkontrolovat e-maily. Pochopil jsem, že Brucey nám sežene jakýkoliv auto bychom chtěli, ale já si myslím, že je to ve skutečnosti úplně nějak jinak. Že my budeme pro něj muset schánět všechny auta, jaký bychom chtěli. Ten Hammer je neovladatelný, do zatáček je fakt neovladatelný. Pro mě teda, jako pardon. No. Roman's cousin, it's good to see you again. Yeah. Teď jsem ti nedávno málem dal do držky. A hned si na mě zdvořila Amela, jo. Brucey Kibbutz, to je jméno. Jo. I find bike, I steal it, I bring it back. Tak, Brucey nám poslal e-mail, že viděl nějaký auto, že ho samozřejmě chce, no, auto, pardon, motorku. Vozidlo by se dalo říct. Tak, samozřejmě pro ní musíme jít, že jo, samozřejmě je to náš prozatímní úkol, tak proč ho nesplnit? No ne, to mohli prést. Tohle auto je dobrý do terénu, jako ono fakt není špatný. Ale na silnici zrovna. Tady další sebrgety, teď jsem si uvědomil. Tak, doufám, že bych si zasloužil aspoň jeden like za to, že jsem ho našel v průběhu zatáčení. Tak, aspoň jeden. No jasný, na dvou kolech. Ale mohl jsem to ještě chvilku vydržet, já vím. Kurňa. Kde to kurňa je? Jo, tady. Aha, tady ne. Tak trošku dál. Oh, je. Dobře, to věděl. Uhnul vám, ale trošku pozdě. Sorry, kámo. Jo, to ani ne to, než krábo. Tudy já nemám ale jet. Nebo mám? Mám? Jo, ono tady jezdí, já jsem myslel, že je stojatý, kurňa. Tady neprojedu. Proč sem jedu? Já tu neprojedu. Hej, kam jedeš? Jo, jede, vím kam jede. Tak jedeme po silnici. Tak pojď sem. Pojď, myslím, že... Chtěl po nás motorku, ne? A, tady jseš. Shit. Sorry, kámo. Ale nemáš mi brát moji motorku. Neřekl, Brucey, myslím si, že se nevyjádřil jasně, jestli chce skrvácenou a rozbitou motorku, nebo hezkou, nerozbitou, ale myslím si, že mu jedna bude stačit, ať je jakákoliv. No, tak teď se uvidí, jaký jsem řidič. Aha, tak teď mě ta ikonka, já jasný, další moje chyba. Teď mě řekla, nebo vlastně mě upozornila na to, že pokud to vozidlo jisté bude buď úplně rozbitý, nebo úplně krásný. Za úplně rozbitý dostanu prd a za krásný a nerozbitý dostanu vyšší částku než prostě za zničený. Aha, tak to jsem si neuvědomil, že Brucey je takovej vyčuránek. Asi bych to mohl použít. Ten zvuk je hrozný tím otopím. Ne, do háje! Dobrý. Jedu bez přilby. Takže nevím, jestli bych to přežil. Ale, lehká díva.
ty můžete potkat tady taky. Takže pokud nemáte co dělat na víkend, tak tady další. Většinou se objevují v noci, tady další. Takže nenavádím vás na to, jenom upozorňuji, že takováto možnost v této hře taky je. To doufám, že není on, nebo že to není lehká díva. Park the bike in Brucey's lockup. Mám tady bordelák v tanku, ale to je jedno. Tak, kolik dostaneme? 864, většinou se za všechny auta, pokud jsou v pořádku, dostává $1000. Put the PCJ 600 in the lock. Tak. Takže... Nazdar. Tebe asi nechám na pokoji. Nevím. Stoj! Kam jede, byl? Jedeš takovou ošklivou dodávku bych nechtěl. Takže já si to půjdu uložit a myslím si, že ukončím tento díl. Vystup, tebe tady nechci. Děkuju. Ale polda. Ani jsem si nevšiml, že tady někdy nějaký je. Asi jo. To je jedno. Končím tento díl pro dnešek. Doufám, že se líbil. Aspoň teda něco se vám líbilo. Otevřeš? Ale... Co řekl son of a gun? Nic. To já mám moc dobrý uši asi, nebo já nevím. Jedno. Jo a... Já asi jste dobře poznali, nebo pochopili z minulýho dílu, nebo z minulýho videa z Battlefield 3, že Battlefield 3 už v úterý natáčet nebudu. Já stejně hitnu. Že nechci mít problémy s EA, někdo mě psal taky, za to, za ty všechny komentáře vám děkuju, protože sám bych to asi všechno nezjistil. Že je to povolený, že to někde říkal. Já jsem si to ověřoval, dokonce jsem asi půl hodiny strávil, nebo spíš hodinu a půl strávil nad stránkama Electronic Arts, EA, kde o tom něco píšou. Překládal jsem si to v hlavě, takže doufám, že jsem to pochopil. Takže, co bude v úterý, tudíž zítra asi 11. Tak já dneska sečtu vlastně všechny hlasy Half-Life 2 a Deus Ex Human Revolution a co vyhraje, to prostě v úterý budu natáčet. Takže pokud ještě se chcete vyjádřit, tak tady do komentářů pod video, takže pokud byste z toho něco chtěli vidět v úterý, abych natáčel, tak se vyjádřete. Takže tak, to by bylo pro dnešek všechno, děkuji za všechny předešlé komentáře a děkuji za všechny komentáře, které právě píšete nebo napíšete, nebo už jste napsali, lépe řečeno. A děkuji, že jste si dívali a pokud se video líbilo, tak se ho ohodnoťte palcem nahoru, aspoň jedním. A pokud nemáte odběr, tak mi ho dejte, protože chtěl bych dosáhnout toho 1000 a ten je ještě, dalo by se říct, že v nedohlednu. Takže se s vámi loučím, i Niko, a nasvidania, nebo česky, zdarec, palec.